Zdarec všichni, mé jméno Nejvá, hrajeme Machinarium, máme tady druhý díl, tohle stojí Josef, náš úžasný malý robot, který se umí natahovat a smršťovat. Takhle. Posledně utekl tady z toho vězení, kde ho drželi banditi, nevím, jakým z dostatku jiných výrazů jinak říkat. No a teďka se musíme podívat, jak naložím tady s tím psem, který tam máme vzadu, tady nějaká boje olejová. Pojďme se prohlídnout, co tady máme. Tak. A tady dáma. Stará dáma, vidíte, už jako nemá moc vlasů. Píská na píšťalku, protože hledá svýho psa. Můžeme to prokecnout, jestli jako s námi souhlasí. Hello. Potřebujeme váš deštník, abychom tady nezrezli. Já nemám psa. Dáš mi psa? Já ti dám deštník. To zní fér. Tak. Jak mi na to teďka půjdem? My bychom teda nějak toho psa mohli jako přivolat tady sem k nám. A já bych na něj mohl střelit, že jo? To je špatný nápad. Ne, on tam prostě vyžírá olej ze sudu, takže nestřelíme na něj. Mohli bychom vylézt tady nahoru. A já si myslím, že nejsme dost vysocí na to. Tak jinak. My ho toho strkat tak dlouho, dokud to neustrkáme tady k dámě a třeba nám pomůže nějakým způsobem. Strkej. Tak stará dáma, stará škatulek se může mít docela blízko. Tak co? Co vám nechcete? Místo psa? Bednu? Plechovou? Kou narezlou lehce? Vypadá trochu jako vy? Nejspíš ne. Tak jo, hele, tady máme magnet a tady máme nějaký ovladací mechanismus. No já si myslím, že my musíme teď jakoby tyhle šipečky posunout tak, aby tady tyhle, co směřují dolů, byly dole. Ty, co směřují nahoru, byly nahoře. A tady máme jako princip, jo? Takže o jednu, o dvě. Chápete? O jednu, o dvě. O dvě. O jednu. O jednu. O jednu. A už jsme v pytli. Cákryš. Reset. Takže o jednu, o dvě. O jednu, o dvě. Tak jsme zase v pytli. Ach je. No, to už vypadá trošinku líp, takže dolů. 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 Nahoru. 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 Dolů, dolů, nahoru. Yes! Tak, magnet magnetí. Teď nám to prosím, jo, teď už to nepotřebujeme vlastně a můžeme takhle jít a můžeme strkat tady tohle do téhle spodní škatule. Protože ta vrchní tam bude viset samozřejmě až do skonání světa. Možná tady vznikne nějaké pouto mezi jednou a druhou škatulí. A tady tohle, kterou teďka tlačíme, tak by nám měla pomoct vyškrábat se tady nahoru. A tam nějakým způsobem ovládat tady tu olejníčku nebo co to je. Takhle, Josef, pojď sem. Nahoru. Tak. Nahoru, pro ně, natáhnout a nahoru. Ah, skvěle. Tak jo, a tady máme nějaký další hlavolam. Tak, co to všechno dělá? Tady to jako nějak natáčíme, tímhle to pouštíme a tímhle. Ne, proč? Já to potřebuji jako nasměrovat někam jinam, samozřejmě. Třeba takhle? Jeď. Ej, a pozor, on tady jako olejuje. Aha, dobře, takže když jako zmáčknem tomu, co tak to olejuje. A my musíme, pokud se nepletu, tu olejničku dostat tady sem a tím toho psa nalákat na ten olej. Ale jak a jakým způsobem? Jeď. Tak ty už bys mohl zasnout třeba. Tak. Aha, tak, jde zpátky. My musíme nasměřovat tady s tímhle tím směrem. Akorát se mu tam úplně moc nechce. No tak. Tak je uprostřed.
A teď jde úplně zase někam do háje. No teď už nějaký pootočený si myslím. Teď teďka jde tam. Vrať se. Teďka pojede kam? Teď nepojede nikam. A takhle sem? Taky nic? Taky nic. Teď jde zpátky do prostředka, ok. Aha, aha, rozumím, rozumím. A co když to dělám jako takhle? Tak. No tak. No tak. To je ten spodní, kde nic není. To je ten druhej napravo, kde nic není. A to on mělo být to místo. Jo, to je přesně, no koukejte, už tam jde. Tak jo, tak to snad nebylo tak těžký. Výborně. Olejnička na místě. Naolejujeme. A pes už větří, výborně, výborně. Tak, musíme rychle dolů. Pojď, pojď, pojď. Ořech. Šup, šup, šup. No, to dosáhneš. Tak. Šup dolů. Šup dolů, povídám. Tak, takhle. A teď bychom teoreticky mohli použít naši zbraň a ulovit sobě psa. Přesně takhle. Tak, psa máme ulovenýho. Pojďme zpátky za dámou. Vrátíme jí psa. No, ta pořád píská. Já jí vrátím psa takhle, i s naší zbraní. Ona nám dá deštník. Tak, výborně. Ok, věci zahazujeme prostě, po prvním použití je zahodíme. A teďka můžeme projít tady tohle s tou mokrou bránou, která by nás samozřejmě zabila, protože jsme robot, jsme z kovu, určitě nedostatečně olejovaný. Špatně ošetřený, tak bychom zrezli. A zemřeli. Nebo bychom se museli nechat vyměnit. Hou, náš deštník. Tak jo, tam už asi vracet nebudeme. Ok. Tady není moc možností kudy jít dál, takže to vyběhneme tady nahoru. A tam nás čeká další překvapení. Tak jo. Mně se strašně líbí ten zvuk, který slyšíte tady v pozadí. To jde podle mě tady z toho rádia. Ale taky jako strašně jako depresivní, úplně neuvěřitelný zvuk. Tak, co potřebujeme tady? Tady potřebujeme... Já bych se napil, co? Hej, kapku olej, prosím. Nemáš peníze, žádný olej. Bez peněz do hospody nelez. Co máme tady? Tady jsou naši známí, kteří odvedli svoji práci, kam mastí karty a chlastají olej. Ok, ok. Tak. Máme mucholapku, což je fajn. Teď bychom vlastně mohli... Prosím, takhle. Jako dolů. Teď bychom mohli tady někam jako proběhnout sem. Sem povídám. A tady je spousta much, takže vezmeme sobě mouchy. Tak. To je strašný. Výborně. Tak máme mouchy. A já jsem si, že mouchy dělají něco tady s naším číšníkem. To tak? Jo. Akorát nevím co teda. Jo tak, aha, já můžu sebrat tady s tím olejem, dobře. Tak, všimněte si prosím, tady tohle je kapela, jo. Ta kapela je jako lehce dysfunkční. Já sám neukázal teda jako vepředu. A lízgo. Tak, dáma po nás hodila nějaký květináč. Tý kaple samozřejmě chybí nějaký věci, takže tady bubeník neměl buben, to jsem vám měl ukázat samozřejmě předtím, neukázal, tady tyka má buben, dali jsem mu buben. Tady ten saxofonista, lomeno klarinetista, tak tomu chybí čudlíky do klarinetu. Třich pět. No a tady ten? Ne, nejde to. Protože tam máme nějakou bestii. Ok, tak s tím ti sami nepomůžeme, na to budeme potřebovat nějakou odbornou pomoc. Buben máme, zkusíme sehnat tady tenci čudlíky do toho klarinetu. Tady víte, že máme zoufalce, který... Hej, co ty? Ty nic? Já se s tebou chci popovídat trošku. Něco hraješ totiž, to mě zajímá. Hrajem piškvorky. A když se dobře podíváme, tak tady má takový šroubky, které můžou sloužit jako ty klapky do toho klarinetu. Takže naším úkolem teďka je udělat řadu pěti piškvorků.
a nenechat ho vyhrát. Což se nám zatím úplně jako nedaří. Tak. To taky není moje silná stránka, talentsta hra. Tak. Sakryš. Hlavně musím dát pozor na to, aby on si neudělal jakoby tu čtveřici. Jo, tu pětici. Tak teďka nás zamkl tady. A to nevadí. No jo. Jasně, to jsme čekali. A sakra, dobře, tak jsme prohráli naše první kolo, ale to nevadí. Chvilka cviku a to dáme. Pojď další. Tak, teďka jsme si myslím si dostali, jako relativně brzy. Takže dáme jednu matku sem. A pak máme tady pátou. A je to naše, výborně. To je peklo, co? Tak jo, super. Každopádně to znamená, že můžeme poskládat, pozbírat tady tyhle ty klapky. Můžeme přinést našemu saxofonistovi. Tak, sem, pojď blíž. Tak. A poslední dvě. Jedna. Druhá. To by to trvá. Super, máme všech pět, takže šup. Saxofonista. Tady. A něco nám zahrají. Jasně. Tak, paní nahoře je očividně neustále vytočená, protože rušíme její rádiové vysílání. Každopádně jsme díky tomu získali rostlinku, která nám bude za chvilinku hodně platná. Tak, máme bubeníka, máme saxofonistu, kdybychom chtěli, tak můžeme takhle jako... Hrajeme tady do toho rádio, ale jinak jako dobrý beat si myslím. A že to pustím tady to didgeridoo, tak to bude potom správný odvar. Tak, schody vedou nahoru, tak pojďme se vydat tam, kam nás cesta vede. Tady na téhle obrazovce vám prozradím jedno tajemství, tady není nic. Aspoň v tuhle chvíli. O to lepší je to tady. Tady už tak o něčem doopravdy je. Tak, tady máme nějakou paní, která se modlí. Tady máme nějakýho pána s pejzama. Tady máme nějakého veterána. Tak, a tady máme kliku. Vezmeme sobě kliku. A prvně prokeceme tady paní. No jo, tam mluví o věčném nekonečnu, což bude nejspíš nějaký její bůh. A tady vidíme připnutý lísteček, který nám ukazuje nějaký znak a nějaký číslo. Když se podíváme tady, tak vám to asi jako už začíná docházet. Ale prvně se koukneme tady na měsíc. Tak jo, nebudu vás trápit, tohle je prostě jako alegorie nějakých tří náboženství. Tady paní je křesťanka, tady pán je žid, protože má pejzy, vidíte to, tady tu pružinu. A tady navíc má tu židovskou hvězdu takhle. No a měsíc, co pak bude asi měsíc? Zkusíme, jestli to schválně pochopíte, jo. Tak nejspíš takhle vpravíme kliku. Sem. A podíváme se, kdy zvoní měsíčkářům. Tady nejbližší máme, jo, výborně, nejbližší máme tady vlnovku a devítku. Takže budeme sobě točit, abychom dostali hodiny na devítku. Hoho. Je to tam, kouky, tam je schovaný. Tak jo, necháme ho, ať se pomodlí. Směrem k mece. Nebo kam oni se to klaní. Výborně. Tak, to byl muslim samozřejmě. Teďka zkusíme zvednout tady tu paní. Tady tu fanatičku. Nejbližší to vypadá, že budeme mít asi vlnovku a 7. Tady zatočíme ji trošinku. Vlnovka a 7. Makej, Josefe, to zvládneš, nastavíme hodiny, vlnovka a 7.
Jo. Je potřeba ohnout hřbet před křížem. Před velkým nekonečnem jsem chtěl říct samozřejmě. Tak a tady, když se paní zvedla, tak vidíme, že nám zakrývala další cedulku. A židovské náboženství se modlí jenom jednou za den. A to je vlnovka a šestka. Ne, to není vlnovka, to je to není spirála. Prostě tady ten za žížela a šestka. Tak, jdeme. Žížela. Potáhneme hodiny takhle naspátek. Ono se to nemá dělat, ale tak snad to přežijou. A šestka je tady dole. Ještě. Tak, je výborně. Paní opouští kostel a pán s pejzama odkládá knihu a vchází. Tahle obrazovka se mi strašně moc líbí, to je fakt takový jako, ten kostel je úplně úžasný, jak tady nahoře prostě zvoní ten zvoneček v tom jako v tom průsvítným krytu, to je neuvěřitelný, ty hodiny jsou taky superový. Tak, pan nám odešel, takže nám uvolnil tady místo, že můžeme se podívat, co vlastně on vidí tam ze svého postu. Co vidíš? Nevidíš nic a máš tady tlampač, který si vezmeme, protože budeme potřebovat. Tak, super. Tlampač šuplíku. Další věc, která je tady důležitá, je tady tam ten automat, který... Když mu dáme peníze, tam na baterku. Což je dobrý. Zatím to jako asi nezvládneme, protože žádný peníze nemáme. Ale baterie by se nám hodila. Tak, a pak tady máme veterána. A myslím si, že bychom jako s ním taky mohli něco promluvit. On po nás chce olej. Když mu dáme olej, tak já nevím co, ale něco se stane určitě. Jenom by to tam nebylo samozřejmě v té hře. Tak, Josef, se běhne tady dolů ze schodů, proběhne tady tu dlouhou cestu, která je úplně o ničem. Běž. Tak, a nakoukneme tady sem. Protože tohle je zrovna to místo, pokud si určitě to poznáte hned, jak tam lezem. Brána a tak. Tady on si vlastně ten post toho policisty, který nás pouštěl dovnitř, tady jsme na téhle skvrně uklouzli a spadli jsme dolů. A proč tam kape olej? Tak někam můžeme použít olejničku. Čup. A nechat si nakapat olej do olejničky. No. Tak, to by prý stačilo. Máme pro veterána olej, takže mu takhle doneseme. Ať se můžeme posunout kousíček dál. Tak, jo, my ho musíme prvně doběhnout samozřejmě. Tady máš olej, vem si. Pomůže ti k něčemu? No jo, vypadá to, že jo? Čeče. Ale nějak mu to nestačí, ještě chce nějaký jiný olej. Tak jo, takže ještě jiný olej. Ale odjel nám tady z takhle skrytu kanálu. To znamená, že bychom tady teoreticky mohl vlézt do kanálu. Josef to dělá rád. To už jsem vám říkal. Holy moly. Tak, spousta zajímavých věcí tady. Tady tohle je dno té kašny, to je obrovsky opravdu hluboká kašna. Tady máme nějaký divný mechanismus. A já si tady vezmu v první řadě tady ten háček, protože ten budeme potřebovat jako první. Hej kámo, hele, co ty tady děláš? Co kdybych já tě poprosil o pomoc? Je úplně úžasný tvor, tyjo, tady s tím hasákem místo hlavy. Kémo, potřeboval jsi mi tady takhle pomohl povolit tady ten špunt dole. Nemůžu trsat, sorry, je mi líto. No jo, to jsou zase oni, koukejte na to tady. To je ten prostřední, ten středně tlustej. Prostě jako úplně jen tak jako přišel a ukradl. A teďka se ho tam poslouchají. V tom baru, viděli jste to, že jo? Jo. Takže když budeš mít svůj gramofon, tak mě pomůžeš, okej. To je takový jako lehce vyděračský, ale co s tím mám dělat. Seběhneme tady, podíváme se do trubky. Oho, podívejte, tady je gramofon, to je přesně on, vůbec není daleko, jenom takhle jako přes zeď. A co naděláme? Tak, to jsou naši lupiči. Tady máme, běž pryč, tak. Ha, tady máme odpad, sifon, a máme tam takhle... Máme tam hasáka, já tam nedosáhnu. Naštěstí jsme sobě vzali háček.
že budeme velmi chytří a velmi obratní. Tak to je jako háčkem vytáhneme jasák a háček hodíme dolů, protože proč by ne, samozřejmě. Tak, teď běhneme nahoru a podíváme se do stolečku, který je taky zajímavý, protože v něm je návod tam kniha. Je tam celá historie věcí o tom, jak se tady v mašináriu čerpala a používala voda. Tady vidíte nebo žáky robot, jak točí kolem, aby se tady něco jako pohánělo. Tady už to jako... Tady už tolik nenadřeli, tady prostě jenom šel takhle dopředu a čerpal vodu. A tady vlastně taky, to je nakloněná rovina. Tak, tady to úplně nevím, co je. To taky ne. To vypadá jako nějaká taková ta drezína, jak se takhle pumpuje. A tady už nějaká paní může nést vodu, protože to byl vlastně nějaký automat. Podívejte, tady už jako velká automatizace. Vítr nám foukal do turbíny a ta nám pomáhala těžit vodu. Super, třetí hasák, to je přesně ten, který jsme potřebovali. V tom stupu bychom možná se mohli podívat na ten puclík a zjistit, co máme udělat. My samozřejmě máme, tady vidíte, voda dovnitř, velká spletice trubek a kohoutků, tady voda ven. My máme za úkol zastavit tu vodu tak, aby netekla tady tímhle s tím kohoutkem. Naštěstí máme tři hasáky, takže se můžeme nějak jako posnažit a zkusíme to všechno vypnout. A já vůbec nevím, kudy kam v tomhle tu chvíli. Tady, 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 ne. Tak to zkusíme rozplést sami, jo. Tady tudy to nesmí vytíkat, takže to nesmí téct tady tudy rozhodně. Může to přitéct ještě tady tudy ta voda. A tam může téct tady, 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 sem. A sem. Ne. Kudy? Tady sem. Tady sem. Počkat. Dobře, tak taky nejde. Tady ze spodu už to neteče prostě, to může přitéct jen tady tou trubkou. To znamená, že může tady tudy. A tady. Tudy ne. Tady. Jak bych řekl tady. Ah, super. Dobře. Tak vypadá to, že jsme to zvládli, nevím teda jako přesně, kdy tam ta voda měla nebo neměla téct, ale teď už tam neteče. Tak jo, a to ještě neznamená, teď jsme vypili tu vodu, která teče z vrchu, a to neznamená, že se můžeme do té kašny teďka ponořit, protože je tam voda, my bychom prostě zrezli, to už jsme si říkali několikrát, tam jsme si byli deštní, že jo, nemohli jsme do vody tam k psovi, museli jsme nějakou olejovou boji tam poslat. Pojďme se podívat sem, co máme tady. Tady máme arkády, to je moje oblíbená část, protože tam jsou hry. A to je super. Tady máme kočku, která tam spí. Tady máme pána, který z nějakých důvodů spravuje tady vedení. Hej, šťouchnu do kočky. Koče se to nelíbí úplně. To ještě tak jako vypneme. Tohle se to. Co? Ou, to tady za kabel. A sakra, jo. Super. Čejk musí na druhou stranu, to nevadí. Výborně. Teďka teď se zabývá tím vlastním klubíčkem, ale ono to znamená to, že my když teďka takhle jako vylezeme nahoru a budeme chtít se jako pojímat s tou kočkou, tak ta kočka bude prchat na druhou stranu. Což je výhoda, protože tady zábradlí. A zábradlí bude hodně důležitý. Stejně tak důležitý jako tamhle ten pták, který teda je takový jako lehce. Aha, tak je lehce letargický. Tady jsem potřeboval samozřejmě nějaký lístek, to asi já každému rozum. Nicméně, teďka co s ptákem? S ptákem musím mít takovou jako zajímavou věc. Ha, tady máme taky puclík. Pamatujete si to, to byla taková skládečka, kde jste museli vždycky složit nějaký obrázek, který jste posouvali všechny tady ty čtverečky a jenom jeden tady ten čtvereček byl volný, takže jste mohli posunout jen... Sakra! Seber to! No. Ty ksindle. No okej, okay, dobře. Ech jo. Tak vypadá, kdyby měl pindivora mezi očima. A to nás nemůže rozhodit. My to z ní dostaneme nakonec, nebojte se. Tak.
Velmi jednoduchý. Tady máte takhle jednu šipičku, kudy energie proudí do bludiště. Tady máte druhou šipičku, kudy energie bloudí z bludiště. Proudí z bludiště. Takže my teďka musíme dělat jednu věc. My musíme... To není ono. Tohle je ono. Teď musíme tady nastavit tu cestu tak, aby prostě to fungovalo tak, jak má. Tady. Je to tak? No já si myslím, že tam by se hodilo spíš tady tohle, ten tak mezi námi. Takhle, to je přesně ono. No já si s tím budu chvilinku hrát. Tak, takhle by to myslím si mohlo vypadat. To by bylo jako docela dobrý. Krát nám chybí ten jeden díl, který na sebe ten pták samozřejmě. Nicméně pták, on se probudil ze své letargie a koukejte, co on dělá. On se po nás opičí. Dolu. Pojď, tady takhle vedle. Čekaj, tady takhle projdi. To cvičíme si, co si o to myslíš, čeče. A dolu. A nahoru. No jo, ten kabel nebyl tak dobrý, jak jsi smyslel. Jsi přece hloupej pták s pindírem mezi očima. Toho každopádně donutil, aby pustil teď ten poslední kousek toho puclíku. A věřte mi, tohle to mě v té hře, než jsem na to přišel, když jsem to hrál poprvé, zabralo neuvěřitelný hrnec času, než jsem na to přišel. A myslím si, že to byla jedna z těch věcí, kterou jsem musel najít na internetu. Tak. Tady máme kabel, který když tady jako zapojíme to pucle, když tam pustíme tu elektriku, tak ten kabel strší elektřinu. To znamená, teďka můžeme přijít tady sem, vyšplhat se nahoru, přesně tak, šup. Poškádlit kočku, která se dotkne zábradlí a je jasná. Tak, výborně. Kočka tam brejkuje na zábradlí. Tak se pustí. Jak se můžu pustit, když do mě jde proud? Tak, nebude mi trápit. Já ji takhle seberu, protože ji budeme potřebovat teďka, tady v zápětí. Seběhneme dolů a použijeme kočku, aby nám vyšťárla myš. Překvapivě. Jsme dolů u naší kapely. Pokud si vzpomínáte, tak tady v tom didgeridoo tam na nás číhá něco zlýho. A já jsem si zrovna kočka. Měla to mohla být úplně jako dělaná. Tak běž, micko. Zase ta ošklivá kybernetická myš. Kočka už je v pořádku, vypadá to. A kapela to může rozjet. Což se dá mě ani trošku nelíbí. Josef trsá. Josef je jako tanečně nadaný, si myslím. A kapela válí. Kapela frčí. Já si myslím, že přinést jakoby hudbu do šedivých ulic města Machinarium je zaslouženě dobrý čin. Tak, hrejte, bavte ostatní, kteří půjdou tady jako do baru a z baru. A my se půjdeme podívat na to, jak můžeme naložit s tím rádiem. Že pokud si vzpomínáte, tak tady máme jednoho člověka v uvozovkách, on je to spíš takový hasák, který touží potom, aby mu zloději vrátili jeho gramofon. Ale třeba když nemáme gramofon, tak nepohrdne ani rádiem. Co? Co si o to myslíš? Dolů. Tak jedna důležitá věc, kterou jsem tady neukázal, kterou je dobrý zmínit, je, že tady je takhle zásuvka. Vidíte to? Josef je chytrý robot a ví, že tam zásuvku, že tam prsty strkat nemůže. Každopádně my vezmeme tady tlampač, dáme ho do rádia, rádio položíme na stoleček, zapojíme, naladíme a to je přímo muzika pro hasáka. Ta animace je skvělá. Hele, hasák, pojďme na to. Natrsali jsme se dost, můžeš trsat ještě potom, až tady dokončím, ale teďka potřebujeme tady vypustit kašnu, takže makej. Jako nese. Ja, to je přesně ono. Super skvělé, tady nám voda teče na lupiče, máte co jste chtěli.
nepatří vám to. Vůbec žádná lítost s vámi. No, Josef může vylézt zpátky nahoru. Zlo je po zásluze potrestáno. No dobrý, dobrý, dobrý. Hasák maká. Tak jo, bav se, kámo. Díky moc, pomohl jsi mě. Já pokračuju dál. Doufám, že až tam vlezem, že nebudem potřebovat nějaký klíč nebo něco takového. Abychom jako zůstali viset. Ha, má to tady zámek. Kliku. Jedem. No jo, jsme tam. Šup dolů. Tak jo, Josef se dostává do další části svého dobrodružství. Je tady kousek. To je vlastně na samé hranici města Machinarium, protože je na něm přilepený zvenku. Tady ten stroj nás bude vozit nahoru dolů, až zjistíme na to, jak to zprovoznit. Každopádně, dnešní díl tady ukončíme. Doufám, že se vám Machinarium líbí tak jako mě. Pokud jo, tak nezapomeňte nazdílet. Palce nahoru, palce dolů, komentáře, jak budete chtít. Ať uděláte cokoliv, tak se mějte fajn, hrajte dobrou hru a uvidíme se příště. Zase nám tady do toho leze nějaká animace, tu už jsme viděli. To je ta s tím olejem. Tak jo, mějte se fajn, uvidíme se zatím. Čau.